Ahoj čtenáři. To se nám docela povedlo. Je, jako super. Vítáme vás u našeho úplně prvního dílu, kde bychom chtěli vlastně představit, co vůbec děláme, proč tenhle podcast nahráváme, a protože podcastů už je hromady, ale i tak nám na trhu chybělo jedno jediné, a to je komunita čtenářů a spisovatelů. Určitě se představíme, vysvětlíme, kdo jsme, proč jsme vůbec tady. Abychom se představili určitě, tak klidně, jestli začneš, kdo vůbec jsi. Jasně, začnu ráda. Ahoj, já jsem Míša a už vlastně se věnuju knihám několik let a spousta lidí mě může znát vlastně díky mému knižnímu Instagramu Deda Vanity, kde vlastně recenzuju knížky napříč vlastně nakladatelstvíma a zároveň mám různé spolupráce i s autorama a vlastně teďka aktuálně miluju prostě čtení české literatury, což je vlastně jeden z důvodů, proč točíme i tenhle ten podcast. Přesně tak, přesně tak. Můžeš se taky představit? Taky já. Moje jméno je Petra, můžete mě znát jako Petra. Já nejsem úplně nějak jako originální, jsem tam na Instagramu sama za sebe. A jo, já to mám úplně podobně. Já jsem abnormální milovník knih, miluju českou literaturu, miluju český spisovatele a to byl i důvod, proč jsme si k tomu sedli a vytvořili vlastně tenhle koncept. Co se týče u mě a čtení, tak já jsem takovej ten typický čtenář, který buď to čte 100 knížek za měsíc, anebo nečte nic, což o tom si taky budeme určitě povídat, o krizi a o tom, proč čtení je super a někdy nás to trošku i ubíjí. A píšu knížky, napsala jsem knížku, teď vlastně budu vydávat druhou, takže o tom si určitě taky popovídáme. A krom toho, že miluju knížky, tak jsem taky matka kočky bez chlupu, to určitě je moje něco, co můžete na sítích vidět. A teď bych teda začala, proč to vůbec děláme. Já teda, jestli můžu, tak začnu. Určitě. My jsme se právě podívali na ten český rybníček jako takovej, že přesně Dobrovský, Luxor, vidíme prostě, jak recenzují knížky, vydavatelství recenzují svoje knížky, mají svoje influencery, knižní prostě nějaký jako hvězdičky, blogery, ale furt nám to chybělo takový to jako skloubení, že každý se věnoval tomu svýmu světu a my bychom to rádi všechno dali dohromady. To znamená, přesně dávali jako recenze knížek, dávali to, co se nám líbilo, nejlepší za loňský rok, nejlepší za měsíc, určitě i knižní novinky, které se chystají. A zároveň, a to je právě gro, a to prostor českým spisovatelům, protože asi obě si myslíme, že český spisovatelé nemají ještě dostatek prostoru k tomu, aby mohli vypromovat svou knížku, aby řekli, jaká ta literatura ta jejich je skvělá. Já si myslím, že to místo má. A myslím si, že pořád ještě čteme málo českých spisovatelů a měli bychom se jim víc věnovat. Takže proto vznikla tahle myšlenka a pustili jsme se do toho. Přesně tak. Já k tomu dodám, že vlastně jsem hrozně ráda, že českých spisovatelů je čím dál víc mají širší témata, kterými se zabývají a už to není jenom tak jakoby nějaká jednotná beletrie, ale opravdu tam člověk najde spoustu strašně zajímavých kousků, ale spousta lidí má třeba i předsudky a tak a rádi bychom tady trošku bořili nějaký předsudky a tak, aby prostě jste objevili i ty krásy české literatury, která už se hodně posunula a je hodně moderní. Já naprosto souhlasím. Myslím si, že tady je pořád hodně známá Morštejnová, Třeštíková, takový ty velký jména, ale pořád ty menší spisovatelé občas jako zapadávají, takže my si myslíme, že je potřeba je vystřelit nahoru a ukázat vlastně, co za doslova veledíla dokážou tvořit. Takže i tady máme pár českých spisovatelů, kterých si ukážeme a budeme o nich nahrávat podcasty. Určitě nás můžete sledovat i přesně na našich Instagramech, který jsme před chvilkou představili. Budeme tam teď stvořit hodně spolu, si myslím. Takže tam uvidíte veškeré novinky a to, co chystáme. A poslední, co mě ještě napadá, tak budeme dávat prostor i samozřejmě knižním influencerům, protože to, co oni znají, to, co oni vidějí, taky to vidějí určitě jinak než my, když chodí na knižní akce, když chodí na křty, na besedy, takže je určitě potřeba jim dávat ten prostor a podívat se, co mají oni rádi. Přesně tak, souhlasím, protože já si myslím, že opravdu teďka ještě nemají takový prostor, minimálně co se týče podcastů, protože tady je vlastně velký množství podcastů, které jsou tvořený přímo nakladatelstvími, ale my bychom rádi tady vlastně trošku šířili tu myšlenku, že dáme prostor i těm influencerům bez toho, aniž by to bylo pod záštitou úplně nějakého nakladatelství a kteří vlastně opravdu je jich tady hodně a každý tvoří úplně výjimečný obsah, takže rozhodně věřím, že vám taky poskytnou nějaký náhled na to, jak to dělají a tak. Určitě souhlasím.
Takže se na nás dívejte, sledujte nás, to bych asi tak shrnula. No a my pro vás budeme tvořit to nejlepší z nás, s tím nejlepším svědomím, vědomím a budeme se na to těšit. Určitě budeme rádi i z jakýkoliv připomínky, komentáře, buďte na nás choviví, když je to ze začátku a budeme se těšit na další díly. Tak ahoj. Ahoj.